Když se od vzduchu dostaneme mm -hmm. k vodě, tak je kontroverzní téma, voda i čistota. Jednu dobu se hodně, vlastně možná stále se to propaguje, pít kohoutkovou vodu. Hmm. Že balená, to už se ví, že není asi úplně v pořádku. E, nicméně, čím více se o to zajímám, tak tím více zjišťuju, že ta kohoutková voda taky není úplně v pořádku a hmm. je potřeba ji přefiltrovat. I jak se z hlediska non-toxic díváte na vodu, hmm. jak na pití, tak i třeba na koupání, sprchování? Hmm. Hmm. No, voda je velký téma. My se toho jenom lehce dotkneme, protože já za Ani jsem teda odborník na vodu a málo lidí tady v republice opravdu je kvalifikovaných a kompetentních se k tomu vyjadřovat. Voda za mě jednoznačně filtrovat jde už potom čistě jenom o typ filtru, o naše možnosti. Já bych preferovala kvalitní uhlíkový filtr a nešetřila bych na tom. Takže já taky, jak budu dělat tu rekonstrukci, budu to řešit, tak když tak potom můžu poskytnout nějaký typy. Ale voda na sprchování nepodceňovat. Chlor nikdy vaší pokožce nebude prospívat. Jednak se tam kumuluje, je to vlastně halový prvek nebo halogenový prvek. To není pro naše pokožku ani pro náš organismus vůbec Fajn. A já jsem někde dokonce četla práci právě odborníka na vodu a ten tam udával i množství, jaký vlastně vstřebáme toho chloru během desetiminutového sprchování. Jsou to strašné hodnoty takže zejména u dětí tam bych určitě volila uh, nějaký filtr na sprchu což pozor, to nejsou filtry jako na pitnou vodu takže uh, nevyklouznete z toho tak snadno, že si koupíte levný filtr na sprchu, zbavíte se chloru a můžete to pít, to je jenom jedna ze složek která tu vodu kontaminuje ale u té sprchy předpokládám, že tu vodu nepijeme takže nám jde hlavně o tu kůži aby, jako my nepotřebujeme takhle drasticky tu kůži chemizovat a dezinfikovat, zbavit chloru jednoznačně. Uh, některé filtry sprchové tak mají schopnost zbavovat ještě i třeba některých těžkých kovů nebo jiných kontaminací v té vody. To se tam běžně dostává. Jo. Pochopitelně za to záleží i na lokalitě. Když má někdo studniční vodu, může jí mít docela fajn, anebo jsou v některé lokality, záleží z jaké nádrže se to bere a jaký je tam podloží. Jako vím, že je tady pár lokalit, které mají docela solidní vodu, anebo mají už ty vodárny na bázi nějakých jako pískových filtrů. A to, to bývá docela fajn voda. Já mám pocit někde na Mladu Boleslavsku, že tam mají fakt hodně kvalitní vody, vodu i vodo, z vodovodního řádu. Ale jako běžný města Praha, průmyslový města, tak to jako té tragédie. Takže ano, my tady máme nějaký regulace ve smyslu, že ta voda by měla splňovat nějaký kritéria, aby tam nebyly ty škodliviny. No, ale splňuje to, ale rozhodně se nevyhnete tomu, že ta voda obsahuje třeba zbytky antibiotik, právě ty hormonální disruptory, to nikdo neodfiltruje, v té čističce se to nejde. Zbytky léčiv různých a těžký kovy. Jo, takže já As bych... Asi i pesticidy. No jasně, to jsou ty hormonální disruptory. A já bych volila takový filtr, který právě umí pracovat i s těmito látkami. Většinou to bývají ty uhlíkový filtry. A tam už se pak bavíme vlastně jenom o ceně, o tom, jak třeba to upevňujeme. Jo? Některé filtry, jako jestli to máme na celý dům, prostě to je už pak technologie. A jsou tady značky, které by řekla, že jsou dobrý. Když bychom jmenovali jenom nějaký rychlej typ teď hned honem. Jo. Tak mrkněte třeba na výrobce Dionela, ten má výborný informace, tento fakt má docela pěkně popsaný ty filtry a jsou tam možnosti kohoutkových filtrů, pak těch filtrů podřezových a i těch filtrů sprchových. Takže tenhle výrobce tam od něj jsem, myslím, kupovala právě ten sprchový filtr, mám pocit, že se jmenuje Dios a ten mi slouží několik let jako velmi dobře, ale samozřejmě potřeba tu patronu po nějaké době měnit, záleží na tom průtoku, jak velkou máte rodinu a s tím jsem spokojená. Napití teď hned jako honem, když už nic, tak alespoň ten uhlíkový filtr, můžete třeba i tu levnou oázu, to má tu uhlíkovou patronu, a je to vlastně konvice filtrační, která je ze skla, jo, takže se vyhýbáme plastu, jako jsou ty klasické brity a tyhle domácí filtrační konvice, to já vůbec nedoporučuju. Ale jdou vlastně i taková ta levnější varianta, jsou ty kohoutkové filtry, jsou patronky, které se nám montují přímo na kohoutek a nemusíte nikde montovat celý to, přeinstalovávat celý vodovodní potrubí. A tam je vždycky dobrý se spojit s tím výrobcem a zeptat se, jak vlastně zjistíte, co máte filtrovat, jo? protože je dobrý znát parametry té vaší vody a podle toho potom volit ten konkrétní filtr. Takže to já vám teďka neřeknu, kupte ten a ten filtr. Vy můžete mít vodu, která potřebuje víc filtrovat nějaký dosyčnany, anebo naopak ty těžký kovy, a nebo tam nemusíte mít jako moc toho chloru, záleží, jak kdo chloriduje vodu, jak, jak to probíhá, jsou tam jako rozdíly. A pozor, třeba jenom upozorním, pokud by někdo chtěl volit takový ten filtr, že si fakt vyrobíte úplně sterilní vodu, to znamená filtr na bázi reverzní osmozy. To vám skutečně odfiltruje všechno, ale odfiltruje vám to i ty prospěšné minerály z vody. Což je třeba vápník, magnézium. Jako my tam v té, ono je to sice třeba ten vápník, dělá pak ten nepříjemný vodní kámen, ale v zásadě jakoby stopy těchto prvků v té vodě potřebujeme. A je docela obtížné to pak zpětně remineralizovat, tu vodu. My jsou třeba fajn takový ty mořské minerály, jestli používáš? náš no, jsou. Já to používám k pití, ale vůbec si nemůžu představit, v jakém poměru bych to měla vlastně mineralizovat do běžné do běžný vody. Oni samozřejmě výrobci těch filtrů reverzních osmos, tak mají nějaký vlastní svoje uh, přípravky, produkty, kterými se to remineralizuje, ale není to ideální. Toto bych volila, třeba my jsme se bavili tady s Lavinem, uh, Amerika, tam se ta voda fakt nedá pít, navíc se fluoriduje v Americe a tam je to možná jediná možnost, jak vlastně tu vodu zdravě ošetřit. Tam se ta reverzní osmoza opravdu používá ale já si myslím, že je dobrý tu vodu zachovat taková, jaká je v rámci právě toho minerálního složení a jejich poměrů a spíš se jenom snažit odfiltrovat skutečně ty nebezpečné látky. V rámci nontoxic skupiny se často doporučí filtry berky, že jsou s nima dobrý zkušenosti. Já ještě budu tohle téma hodně se snažit se mu věnovat a zkoumat a udělat si vlastní výzkum, protože ten filtr budu taky řešit. Tady v Praze máme teďka filtr Aquasana, to je taková klasika na bázi taky uhlíků. A je to hodně o tom, kolik té vody potřebujete, protože tam pak rozhoduje taky cena. Jo, ty filtry, ty hodně dobrý, tak to už se dostáváme v řádech deseti tisíc. No. Takže promyslet, a když už jako teď honem něco rychle potřebujete, tak se dají na ty filtry i levněji, ale vy vlastně v okamžiku, nevíte, co potřebujete filtrovat nejvíc, tak je to jenom takový nástřel, jo. ale zásadní je odfiltrovat alespoň ten chlor. Mm -hmm vodu teda balenou, tu jsme zmiňovali, že hmm. asi není úplně vhodná. Já jenom tady dodám, že jsem byla docela v šoku, protože jsem po dlouhé době, když jsem byla s maminkou nakupovat, uh -huh. já běžně do supermarketu úplně nechodím. Snažím se nakupovat v různých farmářských obchodech nebo po farmách různě. Um, tak jsme šli do jednoho obchodu a já jsem si chtěla nakoupit vody ve skle, protože jak tady vidíš, uh -huh. tak ráda doplňuju právě, že si dám občas nějakou minerálku ve skle. A my jsme přišli do と obrovského supermarketu a tam byly opravdu obrovský regály s balenou vodou hmm. a nebyla tam jediná ve skle. Hmm. Všechno bylo v plastech. Já jsem to dávala i na Instagram hmm. um, tím, s tím, že zase jsem vlastně šokovaná s tím, že um, tam jsou vody uh, plné hormonálních disruptorů, protože samozřejmě jsou v tom plastu. Vyslechla jsem si různé zase nadávky, hmm. že proč tam vůbec lezu, když je to tak toxické prostředí a že je to regulované zase. Hmm. jo Ale mm, je, jako už hodněkrát jsem viděla, že někde vyložili balenou vodu a nechali ji tam na sluníčku stát. A samozřejmě Přesně. už nikdo nereguluje Aha. to, jestli se to někde zahřeje. Takže uh, já osobně vodu balenou stejně jak si zmiňovala. Tak uh, když už je ne nejhůř, tak si samozřejmě jako neumřu řízní a mm -hmm. výjimečně se napiju uh, z balené vody, ale raději teda je volím tu ve skle. Ale co mě třeba překvapilo, když jsem byla v Německu, mm -hmm. tak tam měli v malém obchodě, prostě v malém městě. Taky obrovské regály, ale plné právě no. vody ve skle a to by přišlo úplně hmm. úžasné. Já jsem to uh, taky v Německu zažila, tam je to úplně běžný, že i tyhle ty vlastně velký láhve s vodou a s minerálkama uh, a s pitnou vodou, tak jsou běžně ve skle a my jsme v tomhle trošku pozadu. Mě to taky mrzí a snažím se to řešit tak, že pokud jsem nucená někde na cestách a nenajdu tu vodu v tom nějakém malém marketu ve skle, tak jdu buď to teda do lékárny, anebo normálně do restaurace, kde vám vždycky nabídnou vodu i veskle. skle. Jo, tam mají nějaký matonky nebo nějaké minerálky, které se dají takhle pohotovostně řešit a případně se fakt naučit tu vodu prostě vozit sebou ve skleněné láhvi.